dámy a pánové. Na cvičeních L1 ze stavebních hmot jste měli probírat zkoušky cementu. Takže cement se vyrábí ze slínku, který vidíte zde, jsou to takové balónky, jak vidíte. Tady tento slínek se společně se sádrovcem namele. A první věc, která se musí odzkoušet, no, jedna z prvních věcí je jemnost mletí. Jak je ten cement kvalitně namletý. Takže jemnost mletí vyjadřujeme v jednotkách centimetr čtvereční na gram nebo metr čtvereční na kilogram. Je to povrch všech zrn v jednotkové hmotnosti. Měrný povrch se dá změřit pomocí Blainova přístroje. Blainův přístroj se skládá ze skleněné trubice a průtokové komory. Takže jaký je princip této metody? Do průtokové komory, která má na dně ocelovou děrovanou testičku, se vloží filtrační papír, dále se tam vloží cement a skrz ten cement se nechá proudit vzduch. A čím je ten cement jemněji namletý, tím pomaleji ten vzduch skrz cementové lůžko prochází. Blainová metoda je metoda srovnávací, takže k tomu, abychom mohli změřit měrný povrch našeho cementu, musíme znát konstantu Blainova přístroje. Jestliže nám ji výrobce Blainova přístroje nesdělí, musíme si tu konstantu zjistit sami. K tomu potřebujeme referenční cement. Referenční cement je cement, jehož hustotu a měrný povrch známe. Abychom postupovali, kdybychom měřili konstantu Blainova přístroje. Tady mám prázdnou, čistou průtokovou komoru. Do ní vložím filtrační papír. Tak, je tam. Na ten filtrační papír dám navážku referenčního cementu. Takže prosím vás, co to je navážka referenčního cementu? Jedná se o hmotnost cementu, kterou vložím do průtokové komory. A jak bych měl spočítat navážku toho referenčního cementu? Spočítám ji z objemu cementového lůžka. Objem cementového lůžka, to je objem této komory, to znám. A vy to budete mít v zadání vašich laboratorní úlohy. Zvolím si porozitu cementového lůžka, tu zvolím jako 0,5. Ta hmotnost toho cementu, který vložím do té průtokové komory, se spočítá ze známého vzorečku hustota krát objem krát 1 minus porozita cementového lůžka. Jo? Takže hustota cementu tu máme zadanou, protože se jedná o referenční cement, takže známe hustotu, výrobce nám ji dal. Objem cementového lůžka také známe, porozitu jsme si zvolili jako 0,5, takže já si teďka navážím ten referenční cement a vložím jej do tady této komory. Takže já jdu vážit. Máme naváženo, ještě 200 gramů. Tak. Porozita cementového lůžka je 0,5. Cement tam mám vložený. A nyní kapalinu pomocí tady z toho balónku vytlačím mezi 3. a 4. vyleptanou rysku. Pak budu čekat, až kapalina klesne ke 3. vyleptané rysce. V tento okamžik spustím stopky a budu měřit čas, za jak dlouho mi kapalina poklesne k této 2. vyleptané rysce. V tento okamžik zastavím čas a budu mít údaje potřebné k tomu, abych mohl spočítat konstantu Blainova přístroje. Takže jdeme na to. Vytlačíme kapalinu. Tak, čekám.
tento okamžik mačkám stopky a měříme čas. Zdá se, že referenční cement je dobře namletý, kapalina uniká. Postupuje pomalu, nicméně už se blíží k cíli a nyní máme finální čas a je to 27,65 sekund. Podařilo se vám spočítat konstantu Blainova přístroje, vychází mezi jedničkou a dvojkou. Pokud vám vyšlo 1,6 plus minus něco, tak je velmi vysoká pravděpodobnost, že to máte dobře a můžete tento výsledek poslat vašemu vyučujícímu. Tak, výborně. Konstantu Blainova přístroje máme a nyní budeme měřit ten náš cement, náš měřený cement. Takže opět provedeme tady tento experiment, ale jestli jste se už podívali do vzorečku, jak se počítá měrný povrch, tak potřebujeme znát hustotu měřeného cementu. A hustotu měřeného cementu tu nemáme. Tu si stanovíme pomocí piknometrické metody. Takže dejme tomu, že hustotu cementu jsme si spočítali pomocí piknometru, vychází kolem 3 gramů na centimetr krychlový. Abychom mohli provést tento experiment pomocí Blainova přístroje, musíme znát navážku měřeného cementu. Spočítáme ji úplně stejně jako v případě toho referenčního cementu, s tím rozdílem, že za hustotu dosadíme tu hustotu, kterou jste si právě teď spočítali pomocí piknometrické metody. Piknometrickou metodu vám ukáže jiný expert naší katedry. Teď vám ukážu, jak se počítá hustota pomocí piknometru. Piknometr je skleněná lahvička se zabroušeným hrdlem. Nakreslím schematicky. Prázdný piknometr označíme M1. Piknometr s navážkou cementu M2. Piknometr s navážkou cementu a kapalinou označíme M3 a piknometr s kapalinou označíme M4. Tak, a princip té metody je, že můžeme si představit, že když v tom piknometru je pouze navážka cementu, ale dali bychom do toho celý objem kapaliny, tak by objem jisté kapaliny vytekl a objem té kapaliny je stejný jako objem tohoto cementu. Tak, víme, že hustota se spočítá hmotnost lomeno objem obecně. Když budeme vycházet z rovnosti těch objemů, tak můžeme napsat, že hmotnost té kapaliny lomeno její hustota se rovná hmotnost cementu lomeno hustota cementu.
účelem je spočítat hustotu cementu, takže si vyjádříme, hustota cementu se rovná, je to hmotnost cementu krát hustota kapaliny lomeno hmotnost kapaliny. Tak. Hustotu kapaliny máte zadanou ve vašem zadání. Hmotnost cementu spočítáme tak, podíváme se, máme pikrometr s navážkou cementu, máme prázdný pikrometr. Složitým matematickým procesem, který se nazývá odčítání, zjistíme hmotnost cementu a hmotnost kapaliny zjistíme tak. Jedná se o hmotnost této kapaliny, která vytekla. Je to na vás, jak k tomu přijdete, já osobně to dělám tak, že odečtu celou tuhle kapalinu minus tuhle kapalinu. Takže M4 minus M1 minus závorka M3 minus M2. A tím zjistíte hmotnost té kapaliny. Takže vy už jste viděli zkoušku měrného povrchu. Tady tato zkouška se provádí na samotném cementovém prášku. S tím bychom ale nevystačili. My ten cement smícháme s vodou, získáme tím pádem tedy cementovou kaši a na cementové kaši se opět provádí další zkoušky. Například počátek doby tuhnutí, konec doby tuhnutí. Takže k tomu, abychom mohli provést zkoušku počátku doby tuhnutí, potřebujeme mít kaši normální hustoty. Jak už jsem tedy říkal, cementová kaše je směs cementu a vody. Kdy má kaše normální hustotu? To se zkouší pomocí tady tohoto vykatova přístroje, kde tady tuto ocelovou jehlu nahradím za hustoměrný váleček. Takže tady mám hustoměrný váleček, sem si dám cementovou kaši, kterou jsme si právě teď vyrobili, a hustoměrný váleček dám takhle těsně na povrch té cementové kaše a volným pádem ho nechám, spustím do té cementové kaše. A cementová kaše má normální hustotu právě tehdy, pokud se nám ten hustoměrný váleček zastaví 6 plus minus 3 mm nade dnem misky. Takže tady se nám to zastavilo 7 mm nade dnem misky, takže případná virtuální kaše, cementová kaše by měla v pořádku a na této kaši bychom pak mohli směřit počátek doby tuhnutí a konec doby tuhnutí. Doufám, že se spokojíte s virtuální cementovou kaší. Takže zjistili jsme vodní součinitel. Vodní součinitel rovná se, nebo je definován jako hmotnostní podíl vody ku cementu. Jo? Takže je důležité najít vodní součinitel. Jakmile je máme a máme kaši normální hustoty, můžeme změřit počátek doby tuhnutí a konec doby tuhnutí. Takže počátek doby tuhnutí měříme od té doby, co jsme vsypali cement do vody. Takže dejme tomu, že už máme nějakých 10 minut za sebou. Tady máme cementovou kaši a volným pádem pustíme ocelovou jehlu do virtuální kaše. Není žádný div, že se nám ta ocelová jehla dostala přímo na dno té misky.
Jo, v tom cementu slínek se mele společně se sádrovcem a sádrovec slouží jako retardér tuhnutí. Aby právě ten cement nesmí tuhnout příliš rychle, abychom s ním mohli dobře pracovat, abychom čerstvou betonovou směs mohli uložit do pevnění předtím, než nám stuhne. My tady pracujeme tedy s cementovou kaší, takže opět tady tuto zkoušku provádíme po 10 minutách a tady konec doby tuhnutí bereme tehdy, když se nám ta ocelová jehla zastaví právě opět 6 plus minus 3 mm nade dnem té misky. Takže v té době máme, takže jakmile ta jehla je tedy těch 3 až 9 mm nade dnem misky, tak tehdy bereme, tak tento čas považujeme jako počátek doby tuhnutí. Počátek doby tuhnutí by neměl nastat dříve než za hodinu, to platí pro cementy běžných pevnostních tříd bez RK. Cement pevnostní třídy 52,5, tam ten počátek doby tuhnutí může nastat již po 45 minutách. Takže jakmile máme změřen počátek doby tuhnutí, budeme měřit konec doby tuhnutí. Takže opět tady mám virtuální cementovou kaši a provádím opět ten vpich té ocelové jehly do cementové kaše a zkouška končí právě tehdy, pokud se ta ocelová jehla zabodne půl milimetru pod povrch té již zatuhlé cementové kaše. Takže tehdy máme konec doby tuhnutí. Jakmile máme konec doby tuhnutí, pak už ten cement, ta cementová kaše tvrdne. Jo, to je ještě další zajímavý pojem, jaký je rozdíl mezi tuhnutím a tvrdnutím. Takže lapidárně řečeno, tuhnutí je vlastně proces, kdy ta cementová kaše přechází z kapalného skupenství do skupenství pevného. Tak, máme naváženou 450 gramů frakce kameniva PG1, 450 gramů frakce PG2 a 450 gramů frakce PG3, celkem tedy 1350 gramů kameniva, 450 gramů cementu a 225 gramů vody. Jelikož máme 450 gramů cementu a 225 gramů vody, tak vodní součinitel je žádná celá 5. Tak, do nádoby vneseme jako první vodu. A druhý v pořadí cement. V betonárnách je tomu jinak, tam se nejdříve míchají suché složky spolu, až nakonec se přidává voda a různé kapalné přísady, po případě příměsi. Tak, umístíme do míchačky. Pustíme. Aby později šlo trámečky odbednit, je potřeba na formu nanést odbedňovací přípravek, v našem případě olej. Zásada je, že nikdy by to nemělo stýkat, měl by to být jenom takový filtr, který bude na všech stěnách. Tak. A naplníme zhruba do nějakých 2/3. Zkontrolujeme formu s cementovou maltou, umístíme do střásacího stroje, kde proběhne hutnění. Tak, forma musí být dobře ukotvená, aby nám neodjela. A
Zhmotnění bude probíhat pomocí 60 rázů. Tak, naplníme až po okraj. Nyní použijeme k zarovnání povrchu tu nůž na kebab. Tak, přes druhý roh. Tak. Bohužel jste přišli o to nejlepší, to je o závěrečný úklid. Tak, na povrch umístíme folii, aby se voda rychle nevypařovala. Po 24 hodinách se trámečky odbední a umístí do vody. Dobrý den, dámy a pánové, na dnešním cvičení si ukážeme, jak se měří, jinak nebude se měřit. Povedlo se, ale proudí to nějak moc rychle. A to je totiž, tam měla přijít tahle, a ne tahle. Vychází kolem 3 gramů na centimetr krychlový. Počkej, já to psycho mám zatáhnout. Stejně bude říkat kraviny, tak je to... A to je jedno, ale ten zábor může být... Tak, teďko mi jen ukáž, jak normálně pracuješ s Blainem. Já ti na ten balónek... Kam jedeš? Vyjedeš ze záběru. To je mě jedno. Třeba vlastně já jsem taky viděla cement tak u babičky na východě. Vidíš? Jo, taky tamhle. Hustota cementu se rovná hmotnost kapaliny krát. Tyhle jsem postavil. N196, pomlčka 1, 2, 3, 4, 5, 6. Umím počítat a do 20, možná ještě víc. To je něco tak...